Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you could get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to... Láska hodí polohu plodu, takzvaně na Denise, a půjde se vyblinkat, protože to přepálila na suši, viď? Co to tady máme? Nějakýho fešáka. 23, test tady, chtělo by to něco nového. Ej, máme novou. Jak vidíte, proběhlo další vyhlášení nejúspěšnějších sportovců za uplynulý rok v rámci ICN. A já jsem mezi nimi byl s tím, že jsem skončil na 7. místě, což je vlastně jako úplně super. Já jsem moc nevěděl, nedávali by žádný pořadí dopředu, takže jsem nevěděl, jak skončím. Věděl jsem jenom, že tam v tom top 10, ne, top 12 jsem. Ale nečekal jsem žádný umístění. Možná jsem čekal ještě hůř, protože já jsem vlastně nastoupil jenom ve 2 kategoriích. Jsem byl vlastně jenom jednou na Slovensku a jednou v té Dubaji. A většina těch závodníků vlastně nastupovala na těch domácích soutěžích na jaře i na podzim. A třeba i ve více kategoriích, jo. Hlavně holky zkoušely, já nevím, bikini plus wellness nebo něco takového. A pár kluků, co chodilo třeba Classic Physics, tak chodilo kulturistiku, anebo třeba to atletik. Takže jsem vůbec nevěděl, jak to bude jako hodnocený, ještě když jsem byl vlastně v těch profíkách, jestli to má nějakou větší váhu nebo nemá, jak to vlastně je. Takže větší váhu to právě má, díky tomu jsem jenom se 2 kategoriemi skončil vlastně už 7, což je jako super, to bych čekal i míň, nevěděl jsem, jak se to hodnotí. A to jsem nebyl na žádný Evropě ani na světě. To je super, 7. místo, bomba. Takže něco málo jsem trošku bouchnu, něco málo jsem točil, ale vůbec nevím co, tak něco tam vymyslím. Ale ještě se vám musím pochlubit s jednou novou krásnou trofejí. Jak jinak než C3PO. Dobře. Dopingovka. Na střelec. To je masa, panečky, to je masa. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down, they wanna rise up while you drown. They wanna fill your head with doubt, they're silently scared that you'll figure it out. I'll make it look like I'm losing, won't bother hiding my bruises. And when they finally think you're wounded, then it's your chance to be ruthless. Chance
some progress, I can see that they compare. I think everyone's against me, maybe something in the air. Am I paranoid? I swear a void is forming and they're scared. I walk a straight path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing. I don't understand. Logisek pro pojišťovnu. Kam pak jedeme? Do Makra A? na výlet. A kam? Já taky nevím, no. Kjerko, kam jdeme na výlet? No, si udělali výletík, s tím, že se tady stavíme vedle Makra na Prochajdu, ale úplně nám nedošlo, že nebude bezpečná cesta. A Viktorky bílé boty jsou úplně nejlepší. A o Kjerce se ani nebojíme. Tak, výlet se nám úplně nepovedl, jelikož všude bylo bahno, kam jsme šli. S tím jsme úplně nepočítali, respektive nám to jako nedošlo. A teďka už jsme v Makru. A já čekám, až tady paní vyleze z hajzlu. Čulat. Já jsem si vybral fitness. A tady to asi prásknu trenérovi. Takovýhle prasárny, nezdravý. KitKat. Ach jo, Luboši, to řekni něco. Jední marmošky z kořice. A co teďka, baby? Asi rád, jo. A největší snack ze všech, Resaula. Samozřejmě úplně ta nejlevnější, protože šetříme, takže tady ty plátky. Nejkvalitnější to není, ale je to banger. Viktorka má sýrečky a já jsem ulovil úplně poslední plénku Philadelphia. Takže na nic. Tak to lovíme. Takže kulturistika bez bílku není kulturistika. Hlavně, že jim jenom já. Ty taky dám. Ještě něco? Tady Bez... je sugar daddy. Jo. Takže já kupuju a ty žereš. Jo. Klasika. Tak to má být. To se vyplatí. Další snack. K seriálku. A to už je všechno. Ještě jsme mohli vzít rybičky, ale sardinek máme už doma dost. Pěkně tady nějakých cípáky. A nebo avocado. Ale měkký to, abych si dala, ale to tam olej.